Já mám na to běhání, seru, vole. Přebíhal jeden i doleva tamhle. Šel bych jim najít dovnitř. Jeden černý je tady před tebou pod holem, jo? Tady. Tamhle, vidíš ho vnitř? A oni jdou všichni po cestě. Ale pojď, abych šel dolů. Ale já se sokom, abych to šel vystřelit do zádu. Ty počkám tam na to, on půjde nahoru. To neprostřelíš. Ne, on tam má nohy, já jsem čekal, že půjde sám kousek doleva, víš. Ale tady nás spíš vidí, abych šel fakt dolů. Než nás pozoruje. Dělej, než budou mít prostě rozpavu. Tady na studio. Pojď tam a budeme stříhat nahoru. Ne, to mi to bylo chodit, pojďme tam. Pojď. To jsou naši. Hele, já beru to vlevo, ty beru to vpravo, jo? Můžem? Jde vpravo. Tamhle ty vpravo. Nevidím, viděli? Můžu? Ne, počkej, to se hýbe. No. Tak 3, 2, 1. Ten dostal ode mě. Dostal do řiti! Šátek na hlavě! Mrtka, vole, jebne mu to po zas. Já ho trefil taky a mám ho na kameře. Šel bych tam. Kam? Tam doleva. Doleva? Tady už u nás viděj. Ale vpravo nikdo není. Hej, jo, tady je ta divka, vole. Počkej. Ty vole, jeblo mu to po prdeli. Levá, to je armáda. Co, jdeš pro něj? Cože? Jdeš pro něj? Ne, já si jenom beru sokoma. Já nevím, jak to budu mít. Hele, šel bych dozadu na pozici, až budu mít respawn.
Jo, říkáš, že jim to ne... Cože? Říkáš, že jim to nemáme brát. Jo, Sem na ten val můžem, tady na ten drožek. Nemáme chodit na ten hangar, že jo? Jo, tak můžeme, hele. Případně i tady do toho s tím domečkem. Aby jsme je pokryli úplně ještě z toho. Počkej, my jsme s modrýma nebo s červenýma? Ne, my jsme s modrýma. Jo, dobrý. Armáda. Ta hnedka nedošla. Jdem teda tam dozadu? Můžeme. Tak pojď. Kurva. Nejdem tady dovnitř, jak je ta budova. Jo. Co naši? Jo. Já potřebuji zase chcát. Já potřebuji zase chcát. Tohle se povedlo, ty vole. No tohle se povedlo. Jo, a mě to taky nepřiznalo, ale. Jo. Máš?
Prostě, to je, chápeš? Takhle se to dělá. Se jako může stát, že se tam ozve o tom Máš. možná hodně. Máš. No tak jo, no. Dozad? Dozad? To je větev, ne? Větev. Ty jsi mě střelila. Taky ne. Tak by bylo zase, jo. Dozad. Jo, má. Ty vole. Aha. Já jsem mrtvej. Mám vedle ruku. Bych se podíval. Jo, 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 mám. Dej dozad, ty ho tady. Jako klobouk dolů. Nechat nás projít a střílet nás dozad. Jako dobrý job, dobrá pozice.